vás do dalšího videa a dneska tady máme další Roblox a dneska si zahrajeme takovou trošku šílenou minihru s názvem Get Eaten. Popravdě, jsem se teďko sednul, ne, lehnul, dobře, popravdě o co jde v této minihře a jde vlastně o to, že musíme se nechat sníst. Jo, je to zvláštní, ale OK, tohle je princip té minihry, já za to nemůžu. Nicméně, o co vlastně v tomto dne, jak jsem říkal, musíme se nechat sníst, ale takovým zvláštním způsobem. My si tady vždycky vezmeme nějaký, buď tady vezmeme si autobus, nějaký vozidlo, cokoliv, tomu tady si můžeme samozřejmě vzít i nějaký jídlo přímo, že si prostě normálně můžete sednout na jídlo, což dáte, já tady třeba sednu na koláč, teda pokud mi to někdo dovolí tady, halo, nebo jestli to vůbec, počkat, můžu, halo? Ne. Já se na to musím vždycky nějak sednout a prostě, aby jsem na tom jel, že jo? A že musíme to nějak ještě zkusit, že jo? A jo, počkat, začneme třeba tady autem, hele, já to zkusím třeba tady autem, hele. Tak, mám normálně auto a počkám teda, až ten cápek odejde, super. Mám teda normální policejní auto. A vlastně, co já teďko mám udělat? Já se otočím, no to jsem zrovna jako momentálně udělat nechtěl. Samozřejmě, pokud se vám bavili kolíbit, můžete hodit like, YouTube řekněme 1000 lajků pro tuhletu minihru, bylo by to vážně super. My tady máme spoustu takovejhlech cestiček, takovejhlech drah, prostě takových tobogánů, ty kráso. A pohledně za každý ten tobogán vlastně musíte mít nějaký prostě určitý XP prostě, takže potom se vám odemknu nějaký další, ale tady na začátek máme takovejhle hezký červený. A my vlastně po tom tobogánu musíme sjet dolů a prostě se nechat sníst. Takže jsem na to docela zvědavý, jdeme na to, máme tady první tobogán a jsem zvědavý, cápek, kdyby nás měl teda sníst, jo, hej, tak, OK. Co to bylo za zvuk? OK, počkej, aha, já prolítávám jeho traktem, VTF. Aha, počkej, tady můžu vylézt, jo. Co? Halo? Vy mi chcete říct, že já jsem z něho vylez a spadnul do záchodu jako nechci být prostej, ale jako hovno? Nijak se to říct nedá. Dobře, takže my tady tím pádem dneska budeme prolejzat trávicím traktem. OK, tak tohle jsem teda nečekal. Dobře, tak já si asi dneska, teďko na začátek teda ještě vezmu takhle ten koláč. A koukám, že za každou tu jízdu získáte vždycky nějaký exp. A já jsem získal jakoby jeden exp za tu jízdu, jakoby za tuhletu, jo. Počkej, koukejte na to, ty krásu. Vlezem tam ještě a pojď, směs mě, kámo. Počkej, směs mě. Yes. Nice. Dobře, teď to asi budu muset asi jako proskákat. Moc se mi jako nechce, no a tak vlezem rychle do záchodu, úplně nechápu, že vždycky úplně zhnědnu, jo. To je zvláštní jako. OK, momentálně jsme teda získali za tohleto 20 pointů, což je taky super. Za každou jízdu právě taky získáte nějaký ty pointy a potom vlastně můžete odemykat si další jízdy, což je super. Teď třeba máte za 100 pointů další tuhletu trasu, jo, takže se máme určitě na co těšit. Potom, když máte potom i ty pointy, tak máte i nějaký jiný vozidla tady. Tady vidíte třeba nějaká i plechovka, dynamit, ty krásu, tamhle kačenka. Tu kačenku bych chtěl zkusit, ty krásu, ale myslím si, že dneska se k tomu asi nedostaneme, protože to ještě bude jako asi nadlouho, protože jak vidíte, jeden exp za prostě za jednu jízdu a 20 pointů prostě za jízdu, to je vážně málo, jo. Takže jsem o to docela zvědavej. Dneska si zkusíme nějaký ty základní vozidla, co tady máme. Takže já si vezmu možná třeba tady tuhle tu formule, týká se úplně růžová formule. Nevypadá vůbec špatně, hej, pojď sem. Schválně, kléčko, můžu, jo, on si do toho, kámo. Už se do toho sednul, super. Tak, kámo, ty tvoje kolesa jsou trošičku v hajzlu, co? Hele, ty to tady krásně vyjedem, nice, pojď a věď mu tam, nice. OK, asi jsem se tam trošku bugnul, nevadí, ale letíme pěkně. Letíme pěkně, vážně. A proletíme teďko rychle do záchodu. A vypadám fakt jako dost divně s tou hnědou fasádou. OK, co takhle si vzít teďko na další pokus třeba tenhle ten školní autobus. Myslím si, že to by mohla být velká sranda. Kámo, budeš do mě narážet? Vážně? Chceš nějaký problémy tady, hej? OK, počkej, já tady sjedem to, tak musím se tam vyrovnat a jedem! Jedem s autobusem, doufám, že teda jako ten autobus se tam jako vejde do tého pusy, protože nevím.
Nepřijde mi, že by se tam měl asi vejít. Ty kola, co dělají ty krásu, úplně nechápu, dobře. Jedem, a pe, kousej, dělej, jest to, makej. Dobře to jako ale žere, musím říct. Asi se to fakt vyjde do tý pusy, no. Je, yeah, ježišmarja. Dobře, to bylo dost rychlý. Halo. Halo, až jsem se teda v něm bugnul, jo. To jsem nečekal, ať už to jak to lítá do toho záchodu, to je docela dost hnusný. OK, mám teda čtvrtý exp a zároveň máme teda 80 pointů, takže bychom si měli ještě jednou tady ten závod sjet, takže jdeme to znova, je, bychom vzali nějakýho cápka sebou. To jsem ani neviděl, že jde, ty kráso, to je hustý, že takhle můžeme vzít cápka sebou. Nicméně, my teda to tady teďko krásně sjedem a potom si teda odemkneme tu další, je, tako. On tady jede tako proti nám. Pak si teda odemkneme tu další část, takže se na to docela zvědám. Oh! To jsme tam teďko vyjeli docela dost slušně, jako musím říct. Takže, okej. Okay. Pojď, dělej, les tam do toho záchoda. OK, a je. Oh, nice. Super, máme level 2 a máme teda zároveň i 100 pointů, takže jdeme to odemknout. To je, už nám tady jezdí dokonce i kačenka, což je docela zajímavý a počkám, vám má za sebou i kačenky malý. Hej, tak tu kačenku pak proto prostě chci, jako, že pokud se vám moje videjko líbí, můžete hodit like a napište do komentářů, pokud chcete jako videjko z týhletý hry další, tak to tam fakt jako napište. OK, takže jak už můžeme vidět, tak nám se tady odemkla další lajna, rampa, tobogán, a mohli bychom si to teďko sjet, takže možná bychom si mohli tady vzít nějaký jídlo, koukám, že tady má někdo dort, to je fakt vtipný, tyjo, ale já si vezmu normálně tady asi hotdog, protože počkat, hotdogáč, oh, máme hotdog, super, jedem, hej, jsou ty lidi retardovaný? Hej, můžete mi to vysvětlit? Halo? A dostanu hotdoga? Tak, mám hotdoga. Jo, tak hotdoga asi nemáme, protože hotdog se přestal jet. Jelikož tam ten retard tam byl, no. Tady je někdo s tím kuřecím stehínkem. Jedeme tady do toho tobogánu druhýho a wiii, počkej, halo? Ty krásoho, nechci jezdit po hlavě, jo, to je docela takový divný a what the fuck, fajně, co se to děje, takhle prostě, že jedu po hlavě, já nechci kámo jezdit po hlavě, chámo, dělej, to jsem jako nečekal, že budem jezdit po hlavě. Ale dobrý, už nějak jako nabíráme trošičku rychlost, takže já jsem celkem spokojený, dělej, ale, makej! Už tam skoro jsme, dělej, vlez mi do tý pusy, honem, nice, jejda, ale mi to trošičku vyhodilo, tak já mu do tý pusy sám vlezu a jej, počkej, já si schválně sednu, jo, abych prostě jel dál, no tak pohoda, vlez tady do toho záchoda a rychle do seven, ok, kolik dostaneme expu za tohleto, 2 expy, to už se ale víc vyplatí, protože nemusíme jezdit jako tolikrát tu trasu. A prostě je to tak lepší, takže super, a pointů jsme získali 30, což je taky dobrý. Takže potom tu další, tu máme tady za 300 pointů, to už bude celkem rychlejc. Jsem celkem rád, takže teďko si vezmu určitě tako, já jsem si dneska chtěl ještě vyzkoušet tako, že halo? Co se takhle stalo? Máme tady další tako, takže rychle, naskoč. Ne, on mi chce sebrat tako. Kdyby... Dobrý, mám tako. Haha, moje tako, kamaráde, to je moje tako. Takže jdem na to, rychle. Špatně ovladatelný je to tako, takže jedeme. Teď tentokrát se vezmeme tadyhle tu světlou část. Proč jsem zase na hlavě? Můžete mi to vysvětlit. Celkem jako nechápu, proč jako s tím takem vždycky, ježišmarja. Halo? Mi přijde, že ta hra se trošičku jakože asi bugla, já nevím, co se sakra děje. Dobrý, kašleme na tako a máte, whoop.
Počkat, sedneš si a jeď prostě, jo, kámo, jeď. Jeď. Nice. Sněd mě. Dobře, už to tam zase bukuje. To jsou fakt divný zvuky tohleto. No, lehli jsme a zase letíme do záchoda a zase ven, rychle. Do čističky pořádně. Co jako, kdybych si vzal třeba to kuřecí stehno, protože tak vypadá lákavě, ty úplně bych si dal teďko, ne? A... Ok, počkej, už jsem v ní seděl, tak počkat. A, už sedíme v kuřecím stehínku i s tou kostí, ta kostina je vážně jako vtipná, musím říct. No, au. Vážně jsem zase na hlavě. Proč furt jezdím na hlavě, můžete mi to vysvětlit, ale prostě pak potom vy nemůžete nikam jezdit. Já se asi vezmu normálně nějakou káru, to bude jednodušší. Ale jak, co si vezmeme, tady máme třeba ještě tohleto modrý auto, to jsme teda ještě jako neměli, tak pokud on si do toho sedne, tak bych si jako vzal, jo. Ale fakt jako jenom pokud si on do toho sedne, hele, počkej, halo, chlape, kamaráde, nebo tak červený auto? Tak asi ani to ne, tak policejní, halo? Co s tím je, hej? Dobrý, tak jsem teda získal tadyhle tu formuli, tak projedeme se s formulí, no, co se jako dá dělat, já jsem si chtěl vzít tam ty auta, ale jak si to nejde, takže jedem, pokud tam teda jako dojedem, jo, bude to zázrak vůbec. Jako ty kola tady jedou úplně totál, úplně, ty jsou mimo úplně, jo. Tak, vlez tam, dělej, jak nás sežere, ou, a už to jede. Jejda. Už trošičku padám jako celý, no. Jedný auto. Takže máme třetí level, mám teda 190 pointů. Popravdě levely, co teda vím, jako k čemu to je jedinýmu asi jako jsou, tak je, že potom, když máte větší level, tak můžete být menší. Což je docela zajímavý, poprvé jako může být takovýhle prcek, když budete mít 16. level. To jako já to chci zkusit někdy, prostě chci se vidět takhle. A tady koukám, že si můžeme dokonce i vydablovat nějaký věci. A to je jako za dost, to je jako to fakt ne. To si kupovat nebudem. Tak jo, žvejkačky, hej, můžu si je vzít. Nice, sebrali jsme jako mu žvejky a jedem. Tak teďko akorát si musím dát pozor na to, abych nebyl na hlavě. Vážně zase pojedu po hlavě, ne, já nebudu jezdit po hlavě. Lidi, já nechci jezdit po hlavě, jo, ono to už ani nejde, jo. Dobře. Tak. Já pojedu takhle. Jo, ne, nepojedu takhle, já tam prostě vlezu. Vlezu tam, jak se mi bude chtít, prostě, co se dá dělat, no. Ne, nevím, jako, co mám tady s tou minihrou dělat, abych tady nejezdil po podělaný hlavě, jako, je. Dobře jsem mu tam letěl. Ještě na závěr tohle videjka bych si chtěl vyzkoušet dort, protože, hej, dort je dobrý, ne? Jsem schválně zvědavý, jestli se to taky otočí, nebo ne, protože jestli se to otočí. Tak, ježišmarja, co tam dělá hot dogs, no má s autobusem. Ten hot dog se někam strká, hej, to není dobrý, to... Vážně jsem zase na hlavě. Tohle, a lidi, tohle to už není normální. Proč ten hot dog, on je normál a já prostě ne, jo. Já nevím, jako, co mám dělat. Co mám dělat pro to, abych tady nebyl prostě na hlavě furt. Hej, kde mi ten hot dog, já jsem v tom autobuse. Hej, počkej, já mám autobus. Tak, dobře, asi řídit autobus nebudem, protože autobus je trošičku buglej. Halo? Tak dobře, tak se zase projdem. Já fakt jako nevím, dneska ta minihra je nějaká bugla, já prostě mimo úplně. Nicméně, to bylo asi dneska všechno z té minihry. Pokud se vám video líbilo, samozřejmě hoďte like, já mezi tím tady dojdu do záchodu a uvidíme se asi někdy příště, pokud budete chtít u tohoto videjka zase u dalších jíst. Co já vím, třeba budete chtít vidět, no uvidíme. Nicméně, to bylo vážně všechno, uvidíme se u nějakého dalšího videjka a čus.